Děkuji, ještě tady faktická poznámka, pan poslanec Bárta. Pane poslanče, omlouvám se vám, měl jste mít přednost s faktickou před poznámkou. Vážená paní předsedkyně, dámy a pánové, jenom faktická poznámka. Já bych rád připomenul, že kdyby pan Kalousek s panem Gazdíkem nebumbali v zákulisí a poslouchali tu debatu, tak by slyšel, že já jsem jasně říkal a připomínal jsem, že pan prezident kritizoval důchodovou reformu od samého začátku koaličního jednání někdy v březnu roku 2011. Jinými slovy řečeno, od začátku pan prezident kritizuje reformu a je smutné a zcela tradiční, že pan Kalousek zapomíná na to, že to je kontinuální činnost. Možná, že by to chtělo více číst, více pamatovat a méně pít. Děkuji. Dámy a pánové, čas mi běží a mrzí mě, že je to do chvíle, kdy opozice odchází z tohoto sálu. Nicméně naučil jsem se nezneužívat faktické a jenom bych rád doplnil debatu, která tady proběhla, o několik krátkých faktických. Za prvé, ministerstvo školství z tohoto hlediska neznásilňuje Pepa Dobeš, ale lidé pana Vytuly. Místo předsedy, nebo předsedy dokonce TOP 09 na Jižní Moravě. Za druhé, a musím se zastat strany lidem, nejsou lidé jako Miroslav Kalousek, který církevní restituce dělá pro peníze, jsou i lidé, kteří to dělají z blbosti. Bezesporu mezi ně patří poslanci strany lidem a i některý sportovci. Za třetí, dovolte mi říci, že brzy praskne mnoho průšvihů a myslím si, že je chybou opozice, že vyklízí tyto lavice. Každá minuta, kdy se ta klíčová lumpárna, ze který se budou platit přeběhlíci, ze který se budou platit hlasy těch, kteří dneska hlasují pro tu největší koaliční lumpárnu, se pozdrží, dává naději, že nakonec to praskne a padne. Naštěstí se intenzivně blíží doba, kdy se zúčtuje. Děkuji za pozornost. Klid, prosím. Proto ten náš návrh vychází z toho, a podotýkám, když se podívám na to, co teďka představoval pan poslanec Chvojka v tomto tématu, vaše dvojka, tak je zapotřebí zdůraznit to, že návrh upravovat tuto hladinu rozhodnutím vlády je opětně velmi neflexibilní a skoro bych řekl, že pro českou exekutivu ne zcela patřičná instituce, která by na to měla reagovat. Faktická poznámka, pan kolega Chvojka, prosím. Děkuji za slovo, já jsem chtěl reagovat krátce na pana Bártu, který reagoval na mě. Za prvé musím ocenit jeho básnický um. Vrátil jsem se zpátky do školy, kdy u mě zrýmoval Chvojka dvojka, super. Jenom musím upozornit, že rozhodně nejsem dvojka této strany, ani nejsem dvojka tohoto našeho klubu, ale dvojka je pěkné číslo, je to mnohem lepší číslo než nula. Otevřel jsem si stránku vítbarta.cz, nejdřív tam mě vykouknul fešák Barta a potom jsem objevil několik billboardů, nebo přetisků billboardů, kterými se pan Barta chlubil. Je tady docela pěkná blondýna s roztaženýma nohama a má napsáno: nechcete zažít exekuci na vlastní kůži. Pane Bárto, prostřednictvím paní předsedkyně, pojďte podpořit náš návrh a je to podle mě, myslím, mnohem lepší, než když budete vyvěšovat takové trapné, hloupé billboardy. Myslím si, že jste dobrý kandidát na titul
sexistické prasátečko roku 2012. Děkuji. Zároveň jsem oslovil i mladé a je pravdou, že se jedná o velmi úspěšnou kampaň, kde ale zase jenom technická, není tam žádná dáma s roztaženými, ale naopak staženými a dále pár teček. A zažít exekuci na vlastní kůži a zdůraznit mladým tento problém, si opovažuji tvrdit, je stejně důležité jako pro ty starší. A z pohledu marketingu bych rád upozornil, že marketing billboardový a internetový jsou dvě zcela odlišná média reagující na zcela jiné cílové skupiny. A já se snažím oslovit ty nejkritičtější skupiny těmi nejúčinnějšími prostředky. Jinými slovy řečeno, teďka, Lenko, radíme, Dášo, Jirko. Jardo, Kristýno, Jano, teďka vy, tady, zrazujete ty, který vás přivedli do sněmovny, to znamená voliči, zrazujete ty, který vám pomáhali k tomu, abyste se sem dostali, zrazujete ty, toho, který několik let vás učil a pomáhal vám vůbec k tomu, abyste uměli mluvit na veřejnosti, abyste uměli formulovat svoje názory, abyste mohli vykonávat politiku, pro kterou jste byli zvoleni.